Ahoj, vítám vás u mého dalšího razu. Tentokrát budeme losovat o kartu Marka Mazance a Shannon Treasures v limitu 99. Teď to je rookie patch autograf, to je hardsign podpisovka s krásným tříbarevným nebo čtyřbarevným patchem. Takže teď si tady napíšeme. Losujeme. Losujeme teď. Takže právě teď je 23:23, teď to ještě se aktualizuju. Čas nám sedí, takže tady jsou vypsané pozice, 1 až 20, losovat, myslím, máme třikrát tady u té karty. Máme to tam třikrát a kdo bude při třetím losu na prvním místě, získá kartu. A můžeme jít losovat. První los. Troj. Takže losovali jsme celkem třikrát. A kartu získává Honzí Kříž. Gratuluju.